Opakování sčítání a odčítání, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání. Do jednotlivých rámečků přiřaďte správné hodnoty. Vybírat můžete pouze z nabízených možností. Kde jsou nabízené možnosti? Aha, ty jsou tady. Takže pojďme si to všechno přečíst. Jonáš chtěl přeplavat bazén za jednu minutu. Přeplaval jej za sekund. Věděl, že minuta má sekund, vypočítal si, že bazén přeplaval o sekund rychleji, než chtěl. Tak, odkud začneme? No, asi nejsnazší by to bylo od téhleté věty. Věděl, že minuta má sekund. Čili tady z nabízených možností si asi vyberu jednu minutu. Že jedna minuta má, a to víme, 60 sekund. Tak, a nyní už nám zbyly jenom dvě možnosti. Přeplaval, a tady věděl, že to přeplaval o něco rychleji, takže tady bych si vybral sedmičku, protože když o sedm. Sekund rychleji to přeplaval 60 a rychleji znamená méně, minus 7 rovná se 53. Potom sem doplníme, že přeplaval jej ten bazén za 53 sekund. Je to tak? Jonáš chtěl přeplavat bazén za jednu minutu, přeplaval je za 53 sekund, věděl, že jedna minuta má 60 sekund, vypočítal, že bazén přeplaval o 7 sekund rychleji, než chtěl. 60 minus 7 rovná se 53. Mělo by to svítit zeleně? Ano, je to tak. Takže až budete dělat sami tohleto, pěkně logicky uvažujte.